aby dotazy z druhého zasedání byly vypořádány na nejbližším zasedání zastupitelstva města, které se bude konat v následujícím měsíci v červnu v souladu se zákonem o obci. Prosím, kdo má pozměňující návrh z zastupitelů, inženýr Feranec, prosím. Paní starostko, já vás upozorňuji, že tímto porušujete zákon o obcích. Každý, kdo podá zastupitelů podnět, dotaz, má dostat písemnou odpověď do 30 dnů. Proto pokládám, pokud zastupitelé budou hlasovat pro váš návrh, že hlasují v rozporu se zákonem o obcích. Nesouhlasím s vaším názorem podle paragrafu 16 odstavce 1g zákona o obcích je stanoveno, že orgánům obce návrhy, připomínky a podněty orgány obce vyřizují bezodkladně, nebudou však do 60 dnů, byly o působnost zastupitelstva obce nejpozději do 90 dnů. Zastupitelstvo příští se bude konat v termínu do 90 dnů od zastupitelstva, které se konalo v březnu. Paní rektorka Krancová. Já bych ráda potrebovala ty dotazy vykladený směrem na radu, ne na zastupitelstvo. A rada se v tom intervalu již sešla a tu možnost projednat dané podněty měla. Ta kompetence se týká úkolů pro zastupitelstvo, ne pro radu. Prosím, další připomínku zastupitelů, inženýr Feranec. Já vám přečtu paragraf 82, odstavec B. Vznášet člen zastupitelstva obce má při výkonu své funkce právo vznášet dotazy, připomínky a podněty na radu obce a její jednotlivé členy, na předsedy výboru, na statutární orgány právnických osob, jejich zakladatelem je obec a na vedoucí příspěvkových organizací a organizačních složek, které obec založila nebo zřídila. Písemnou odpověď musí obdržet do 30 dnů. Takže my tady plníme výkon funkce, paní starostko, když se tady scházíme na zasedání zastupitelstva města a zastupitel má dostat písemnou odpověď do 30 dnů. Musí, než ano, máte pravdu, já souhlasím s tímto paragrafem v plném znění, to se týká vašich dotazů, připomínek, které vznesete mimo zasedání zastupitelstva města. Pokud vznášíte dotazy, připomínky, snažíme se vám v tomto termínu vyhovět a písemné odpovědi nebo případně zasíláme a případně jednáme. Podle mě nedůstojné, paní starostko, aby člen zastupitelstva města dostával odpověď do 90 dnů. Zákonodárce to takto nemyslel. Zastupitel pořád potřebuje pracovat s informacemi a pokud ji dostane 89. den, tak je mu to k ničemu. Čas běží, čas plyne, za vším se zabírá voda. Takže je na zastupiteli, aby se rozhodli, jak budou hlasovat. Souhlasím s vámi, pokud podáte dotazy, podněty mimo zasedání zastupitelstva, vyřizujeme je v termínu 30 dnů. Další připomínky zastupitelů občanů. Děkuji. Dávám návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Moravský Beroun souhlasí s vypořádáním dotazů z druhého zasedání zastupitelstva města Moravský Beroun na dalším nejbližším zasedání zastupitelstva města Moravský Beroun. Dávám hlasovat a žádám zastupitele, aby hlasoval, kdo je pro tento návrh programu. 8. Kdo je proti? 2. Paní starostko, byl bych rád, Kdo se zdržel? Jmenujte Feranec, Dva se zdrželi. Dobře, zdržel se pan Libor Vítek a paní bakalářka Chmilová. Kdo byl proti? Paní doktorka Jana Ferancová, pan inženýr Feranec a pan Petr Michajlis. Aha. Mám 3 proti. 13. 4, takže paní inženýrka Šestálková, paní Vítková, Zvítek a pan pro. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Další bodem.